Ahoj milovaná kotvičkářská rodinko a vítejte u dnešního výkladu. Jsem Lani M, maminka trojčátek z hor, co skrze kotvičky a spojuje praktičnu a magičnu s kapkou pohody. A toto je můj hygge vesmír, kde je vše tak, jak má a hlavně kde je každá žena hvězda. Vítejte, dnes se v rámci mini výkladu budeme dotazovat na otázku, co vám vzkazuje váš spirituální tým, jaké jsou rady a doporučení. Po skončení dnešního výkladu můžete jít i o kousek dál, například v podobě osobního výkladu či dalšího kouzelného ladění se. Vše najdete u mě na webu a odkazy jsou dole v popisku nebo v komentáři. A pokud se vám dnešní výklad bude líbit, úsměv mi určitě vykouzlí váš like, odběr, případně komentář. Moc si toho vážím, děkuju vám. A já už se nyní přesouvám k hlubšímu představení dnešního výkladu. Tak, dnes máte na výběr a z těchto tří vyobrazení kartiček. Jedná se o kartu mírnost, kterou můžete vidět tedy ve třech provedeních. Skupinka číslo jedna je zde. Této pozadí je duha, to říkám hlavně pro posluchače na podcastech. Tak této kartě říkám duhová mírnost. Skupince číslo dvě, kterou najdete zde, říkám mírnost k skřídli, okřídlená, protože vyobrazení zde má křídla. A skupinka číslo 3 je zde a jedná se o mírnost, která dělá jogu, takže yoga mírnost. Pokud si nejste jistí, která skupinka je dnes pro vás, tak si nyní zavřete oči. Třikrát se zhluboka nadechněte a vydechněte. Tento proces nejenom sklidní vaše bujaré myšlenky a zajistí a zahlasí vlastně váš hlas intuice, váš vnitřní hlas. A až oči otevřete, tam, kam vám padne zrak, tak to je přesně ta správná skupinka pro nás a pro vás. Takže já už jdu i po tomto zaškobrtnutí malém na skupinku číslo 1, duhovou mírnost. Jdeme na to! Vítejte skupinko číslo jedna, vy jste se vybrali tuto krásnou duhovou mírnost a pojďme se rovnou na to podívat, jak to tady máme. Ještě než začnu, tak bych vám ráda řekla, že na blogu najdete už druhý díl tajemných příběhů. Je to právě ten, který jste mi také zasílali, takže určitě se podívejte, odkaz najdete v popisku. A samozřejmě, pokud vy máte nějakou zkušenost tajemném či nějaký nevysvětlitelný zážitek, tak neváhejte se mnou podělit dole v komentářích či na e-mailu. Jsem moc ráda. Vždycky se spisatelkou shodneme, že teda to byl perfektní zážitek. Možná někdy až takový opravdu trošičku strastiplný, někdo toho má zase opravdu takový hladivý, takže dejte mi vědět, já budu moc ráda. Také mám už otevřené objednávky na rezervaci termínu na osobní výklad na květen, takže pokud máte zájem o osobní výklad, dejte mi určitě vědět, koukneme se na to. Na webu najdete typy mých výkladů a v neposlední řadě prosím, vyberte si z dnešního výkladu to, co s vámi ladí, to, co s vámi rezonuje a ten zbytek zase přenechte ostatním. Jdeme teda na to. Mírnost jsem vybrala schválně, jelikož dnešní název je rady a doporučení od vašeho spirituálního týmu. Ten spirituální tým může být nějakákoliv podpora přicházející z té pozitivní jemně hmotné sféry, můžou to být někdo třeba věří více bohů, a mohou to být i andílci, víly, mohou to být předci a tak dále. Zkrátka všichni tyto průvodci, kteří s vámi dlouhodobě spolupracují. A mírnost jsem vybrala z toho důvodu, že pro nás představuje alchymii, balanc, harmonii a vnější božský zásah, nějaké právě to spojení, napojení na to vyšší vědomí a jemně hmotný svět. Takže pojďme se nyní podívat, jak to tady s vámi vypadá. Ale samozřejmě i tento výklad je strukturovaný, takže jdeme na to. Takže v jaké oblasti teď potřebujete nejvíce podpory? Podíváme se na to, dáme to jako protiváhu. Takže tady nám vyšla jakoby ta oblast láska k přírodě, matka, péče a city, takže vlastně oblast císařovny. Jedná se o vyživování, o city, o péči o sebe, o péči o ženu. Každý z nás má muže a ženu ve svém nitru, protože pocházíme od maminky a od tatínka. Takže
pokud jste muž, platí to i na vás. Může se jednat třeba o péči o nějakou ženu ve vašem blízkém okolí a může se jednat také o péči o vaši mámu. Může se jednat o všechny, pokud jste žena, může se jednat i o ty rodové věci, které momentálně můžete řešit. Takže podíváme-li se, v jaké oblasti teď potřebujete nejvíce podpory. Ano. Tak, tady to máme docela jasné. Jedná se zřejmě o... A jdou mi tady opět dvě nějaké úrovně. Jednak se jedná o péči opravdu o vás, o ženu, tam potřebujete nejvíce podpory, to už bych se opakovala, ale vidím tady nějaký vztah s mužem vášnivým, dominantním, takže se jedná o nějaký citový vztah. Napadá mě tady i takovej oslý můstek. Může to být i vztah s bratrem, který má tyto charakteristiky a který momentálně úplně nefunguje tak, jak by měl. Řekla bych, že se jedná o skoro žádný kontakt nebo minimální kontakt. Tady vidíme, že spíš než abych tady viděla u toho krále skřížené hole, tak jsem spíše viděla přeškrtnuté hole. Takže jak kdyby tady došlo k nějakému utnutí, vášně utnutí kontaktu, o přehodnocování těch věcí z toho, co vidím z toho vyselce, ale zároveň i nějaké zmrazení těch věcí. A může se jednat nejenom o zmrazení komunikace, ale i účtů. A může se jednat i o, podívejte se, jakou gestikulaci tady ten muž má, takovou velmi ráznou, nepříjemnou, jak kdyby něco přikazoval. Takže tady vidím, že tohle to došlo do nějakého závěru, kdyby nyní v této oblasti se potřebujete z externího pohledu, to znamená z pohledu od vás na vnějšek, čili na toho muže, soustředit přesně na to, že se obrátíte zpátky dovnitř a zjistíte, zdali vám to vyhovuje takto nebo naopak nevyhovuje. Tato karta nám právě s tím vyselcem říká, že se máte na ty věci podívat trošičku z jiného úhlu pohledu, a podívat se na to, co tam vlastně neladí a zdali vám to opravdu vyhovuje či nikoliv. Já se tady koukám, protože máme nádherně zasněžené, poprášené a vrcholky zrovna těchto kopců, na které já koukám, hory jsou za mnou, takže ty jsou nádherné, bílé. A ještě, co bych chtěla říct, tak mě trvalo nějakou dobu, než jsem našla zapalovač. Vždycky, když hledám nebo nemohu najít nějaký item, který používám tady pro tu svoji práci, tvoření, tak zapalovač jako zdroj ohně. Takže krásně nám to navazuje na tento výklad, kdy já bych chtěla říct, že pokud byste chtěli tento vztah obnovovat po tom, co si dáte pauzu nebo nějaký čas na rozmyšlenou, tak bych doporučila znovu zažehnout, respektive najít to křesadlo, které vám v tom pomůže. A zažehnout to skrze tu vášeň, zjistit to, co vás rozdmíchává tu jiskru. A ne pouze ve vás, ale i ve vás dvou. Hledat to společné spíše než to rozdílné. Pokud bychom se podívali na to, co vám váš spirituální tým vzkazuje, tak máme tady želvu, cesta k vítězství je pomalá, ale jistá, nádherný, to je jedno z mých osobních hesel, protože vím, že dnešní svět funguje úplně jinak. A mě, se mnou to velmi rezonuje. Máme tady esto pohárů, máme tady devítku holí, a máme tady devítku pentaklů, přesně tak. A vlastně to, co vám ten váš spirituální tým vzkazuje, je, že se nemáte bát, že jakákoliv klička na té cestě neznamená, že končíte, že se vzdáváte. Vy jste člověk, který se rozhodně nevzdává, má velké napojení nahoru, vytváří prostě z těch náročných životních zkoušek něco, co dává smysl, předává to dál v dobrém slova smyslu, přehodnotí ty své lekce, dokáže to analyticky zhodnotit tak, aby se nechal poučit. A právě tato karta a souhrn těch dalších karet nám říká, že ta cesta opravdu taková je. Není to jako v těch seriálech, že prostě si něco umanete a jdete rovnou, vždycky tam je nějaký externí faktor, menšího či většího rázu a vy se nemáte zaleknout. A tady ten vzkaz je velmi jednoznačný, vlastně znamená, že pokud čekáte nebo pokud přemýšlíte,
Vlastně vaše myšlenky jdou směrem na životního partnera, jdou směrem k tomu, zdali opravdu někdo tam na vás je a bude mít tu lásku, tak jelikož to máme přímo pod králem holí, tak jednoznačná odpověď nebo taková jednoduchá odpověď je ano. Taky bych to chtěla interpretovat, že pro ty, kteří toho partnera momentálně ani nepotřebují nebo cítí se komfortně, nechte se překvapit. A také bych chtěla říct, že pro některé je to partnerství není tou nejdůležitější metou v životě. Jsou pro něho daleko důležitější mety a každý to nastavení má jiné a svoje. A já bych chtěla říct, že i pro vás, pro takovou tu skupinku, je tady nachystaný vlastně pohár lásky. Je to pohár k vám, k zamilování se do té cesty. Hlavně smíření. A co bych chtěla říct, to smíření neznamená, že to vzdáváte, ale necháváte prostor pro další kouzla, která se vám do té cesty nachystají. Přijímáte tu situaci takovou, jaká je. Tady jde vidět, že konkrétně i to zamilování do toho vašeho života v jakékoliv podobě tady nastává skrze to, že ta cesta, možná to bude teďka znít jako kontradikčně, ale ta zamilovává do toho života tehdy, když ta cesta je pro vás právě klikatá, když to nejde, když jste nuceni nacházet cesty, obkliky, stezičky, pěšinky, které jsou docela náročné, ale o to lepší požitek z nich máte, jelikož jsou neprošlapané. V mnohých případech, a to jsem tady velmi cítila, skupinku číslo jedna, vy jste takový ti pionýři, vy jste takový ti lidi, co prostě zkoumají, hledají, možná máte indigovou auru, možná máte fialovou auru, hodně mi tady se ukazují tyto barvy, takový ti, co opravdu hledají tu pravdu, máte velmi vyvinutý smysl pro spravedlnost a v těchto otázkách se nyní můžete pohybovat. A já bych jenom chtěla říct, vytrvejte na té cestě opravdu. Ta cesta je pomalá, ale jistá, ta cesta k tomu vítězství. A hlavně vy tady budete sklízet. Budete sklízet své plody. Nepřipadá mi to jako květy slunečnice, ale jako květy heřmánku. To znamená, že vy vytváříte i máte-li, nemáte-li partnera, tak vytváříte mateřské zázemí, odkazují se i na tuto kartu císařovny, mateřské lásky plné zázemí, tak jako heřmánek, jako matrikária, kamomila, kdy prostě nám přináší tu krásnou úlevu a zároveň nádhernou vůni. Vy jste něčím velmi jedinečný, skupinko číslo jedna, a můžete z toho chaosu, ve kterém jste se pohybovali či pohybujete, postavit velmi pevné základy, dokážete to a dokážete tam přidat ještě punc výjimečnosti a ještě se o to vyfodit a ještě to udělat hezký pro ostatní. Takže tohle to je váš dar. Jestli máte pocit, že jste v životě nic nedokázali, věřte mi, že ano. A nepotřebujete to dokazovat nikomu dalšímu. Potřebujete to dokazovat jenom sami sobě, jenom si to spíš než dokazovat, tak uvědomit. A vlastně nyní u vás vnímám takový požitek z toho bytí, že dokážete, že víte, že ty období chodí ve vlnách, chápete, že to zvládnete a když tak si řeknete o pomoc, ale stejně ten život milujete, vy nejste zahořklí a nezahořknete. A to, což je nádherný, to je krásná, úplně krásná, taková pozitivní prostě zpráva, i když člověk si nese nějaký kříž, nějaké své břemeno. Tipy, které pro vás váš spirituální tým má, máte tady úplně k blížencích. Odpovědi, na které čekáte, přicházejí. Dále tady máte refuge, nebo prostě takový nějaký refuge. A jedná se, máme tady napsané okouzlené kapradin, okouzlená kapradinová jeskyně nebo nějaké groto, uměle vytvořená tady jeskyně a jedná se o nějaký přístřešek, nějaký takovou, muži mívají svoji jeskyni doslova, mužskou diluviální jeskyni ideálně a vy tady máte prostě nějakou svoji krásnou energii, takže čím bych chtěla tento vzkaz od těch vašich duchovních průvodců podpořit, tak rozhodně se nemáte čeho bát. I když teďka tápete, tak ty odpovědi vám vykrystalizují a vy to vnitřně víte.
jste ohleduplní, empatičtí. Možná spíš než na ty ostatní, teďka momentálně bude potřeba brát ohled na vás, jestli ta daná situace, ve které se nyní nacházíte, zdali vás spíše nevysává, než vám tu energii dodává. Proto nebojte se, ty odpovědi přijdou a držte tu navigaci u toho svého srdce. Ta vám zvětší jako lupa tu vaši cestu. Objasní a přesně jak tady je naznačené na obrázku, osvětlí. Bylo by hodné určitě začít pracovat, pokud tak ještě neděláte, tak buď na zahrádce, to je úplně jasný, nebo jít pravidelně chodit do přírody na nějaké vaše oblíbené místo, nebo se vytvořit nějaké souznění s přírodou doma. Většinou to doporučuji i klientkám, pokud máte ten protějšek takový, že tady těm věcem nevěří, nemusíte mu to nějak dlouze vysvětlovat. Důležité je, že prostě takhle teďka budete mít tady já právě trošičku tápu s tím slovem, protože u nás doma se refuge používá docela často, že každý si potřebuje někam zalíst, na chviličku dodat cíli, něco hezkého si přečíst a pak si to zase nazdílíme. Takže trošičku tápu nad tím, jak to hezky vysvětlit, ale zkrátka jedná se o nějaký prostor pro sebe, kde se cítíte bezpečně a je vám prostě příjemně nějaké místečko takové. Takže to bych vám určitě doporučila, abyste se na to zaměřili v tomto ohledu. Ještě se tady koukám. Ano, ještě tady mám pro vás další radu, nebo tip vlastně. Nemáte se bát osvobodit vzorce předků, léčení a přepsání budoucnosti. To vy nyní děláte. Vy tady, jako tato mírnost vyobrazená, vlastně si stoupáte do těch vzorců tak, abyste je zašpuntovali, abyste je nepředávali. A mohlo to přijít s vašimi dětmi, pokud už jste třeba okolo 50 nebo výš, ale může to přijít třeba i s vnoučaty a hlavně pokud jste mladší, tak my jsme taková ta generace mileniálů nebo potom samozřejmě už ta generace Z už je trošičku jiná, ale už jsme takoví, že ty generační traumata nechceme předávat, uvědomujeme si to, pracujeme s tím a možná tím mnohdy iritujeme okolí, ale je to potřeba. Takže nemáte se bát na té své cestě léčivé pokračovat. A jak vidíte, i zde je jeskyně, i toto nám nahrává na tu jeskyni. Zkrátka si zalíst do nějakého svého útulného koutku, hygge koutku, kde naberete svoji energii. A může to být doma, může to být, třeba máte v práci, podnikáte, máte nějaký třeba obchůdek s květinami a tam máte svoji krásný kouteček, pokud na to kouká Ivetka, která přesně něco podobného má, tak zdravím Ivetku. A může to být třeba i ve vaší mysli, když se jdete projít. Tak a další tip máte tady, nejste sama, fyzické napojení, komunita, izolace. Jde o to, že s tímto bych úplně jako nebyla jednoznačná v tom, že je třeba taky si uvědomit, zdali člověk je defaultním nastavením introvert, extrovert. Nechci to úplně zjednodušovat, ta charakteristika je samozřejmě složitější, ale je důležité si uvědomit, jak rádi trávíte svůj volný čas, zdali je to se skupinou lidí a to vás nabíjí, anebo zdali je to, že jste sama s lidmi, se kterými si cítíte bezpečně a to vás nabíjí. Podle toho bych určitě upravila ty aktivity tak, aby vám to bylo příjemné. Nicméně to neznamená, že pokud jste to B, čili introvert, který potřebuje být v bezpečném prostředí, tak to neznamená, nebo mít lidi, které zná, tak to neznamená, že to napojení na komunitu nemáte. Vy určitě budete mít, protože takových lidí je spousta. Jen je potřeba to najít a vy rozhodně máte co předat skupinku číslo 1. Vidíte, jak se nám to krásně posunulo, protože u vás jde vidět, že to je mnohovrstevnatá záležitost, tak jak to tradičně bývá. A u vás je to takto ještě jakoby podpořené. Podíváme-li se na nějakou radu na závěr. Máte tady napsané breathe through the tension, to znamená,
znamená, pracujte právě s těmi strachy, pracujte s těmi napětími. Rozhodně si myslím, že je pravdou, že dech nám pomůže se spoustou věcí, takže pokud můžete, určitě nějakou dechovou praktiku do toho vašeho dne zahřejte. Navíc tady máme úplněk ve štíru, pokud se koukáte v době, kdy tento výklad vychází, tak víte, že nás úplněk ve štíru právě čeká, takže je to ideální se s tímto pohrát, tady s touto energií krásnou, a tím pádem, protože štít má tendence vytahovat takové ty trnové ocásky v nás, z nás, ze situací, a je to dobře. Byť je to nepříjemné, tak je to dobře, protože jakmile se to dostane na světlo, tak ta tma už nemá ten prostor, takže můžeme se posunout dál. Takže pracujte s dechem a pracujte se svými strachy na této cestě, kterým čelíte, protože vnitřně víte, že to všechno bude dobrý. Za 10 let se ohlídnete a řeknete, a jo, dobrý, jedem dál, to bylo vtipný. Tak a poslední rada na závěr, máte tady vláknu, červenou nit, kterou já alegoricky používám velmi často a velmi ráda ve svých výkladech. A máte tady samozřejmě i duhu, kterou máme tady. Takže tady touto duhou a touto duhou končíme výklad. A vlastně proč tady máme tuto informaci, kterou tady máme? Říká nám tato karta něco o tom, že se máme držet pevně toho našeho vlákna, hlavně držet se pevně té naší pravdy, té naší vize a hlavně toho, jak vnímáme a vidíme to o tom světě. Držte se té vaší cesty a jedná se o to přesně, jak jsem naznačila na začátku, že vy dokážete vidět pravdu i v chaosu, dokážete vidět cestu i v chaosu, dokážete si poradit a jasně směřujete dál. Už prostě nejste charakterizováni tím chaosem, jste schopni v něm chodit. To neznamená, že ho podporujete, to neznamená, že do něho přidáváte. Zkrátka děláte si cestu skrze. A hlavně za tou duhou, za těmi vašimi nastaveními té duše, za tím, co, po čem věrně toužíte, protože víte, že to je pro vás a je to správně. Skupinku číslo 1, to je vše, co já pro vás dnes mám z tohoto krátkého mini výkladu. Určitě mi dejte vědět, jak to s vámi dnešní výklad ladil. Dejte mi vědět taky třeba, odkud jste nebo co momentálně zažíváte. Podpořme se navzájem a případně neváhejte jít hlouběji prostřednictvím mého měsíčníku s mini výkladem, který budu odesílat právě na úplněk ve štíru. Najdete tam kromě mini výkladu další charakteristiky, typy na kouzla a jedno malé překvapení. A samozřejmě můžete pokračovat dál i prostřednictvím 7 kouzelných výkladů, meditací a knihy o životní pohodě. Koukněte do popisku, je tam pro vás nachystané všechno. A já jsem na začátku zapomněla zmínit, že mám pro vás novou meditaci zdarma, která je takový dáreček další k těm mým 4. narozeninám kotviček, takže ji najdete zde na webu YouTube, můžete si ji kdykoliv poslechnout. Moc krát vám děkuju, mějte se láskavě, láskyplně, mějte nádherný den a hlavně se mějte kotvičkově. Vidíme se zase příště. Tak ahoj u dalšího výkladu. Vítejte skupinko číslo 2, vy jste si vybrali okřídlenou mírnost. Paráda, jdeme rovnou na to. Ještě než úplně začneme, ráda bych vám řekla, že na blogu najdete už 2. díl tajemných příběhů, takže se podívejte a samozřejmě se mnou nazdílejte nějaký ten váš, nějakou vaši zkušenost tajemném. A to skrze komentář nebo e-mail, budu moc ráda. A samozřejmě mám pro vás jako dárek novou meditaci. Meditaci najdete zde na YouTube, souvisí s uzemněním a s hledáním vlastního středu, takže se určitě podívejte, nechte se inspirovat. Mám rovněž otevřené osobní výklady na květen, respektive jejich rezervace, takže pokud toužíte potom mít trošičku hlouběji s mým vedením, jsem tu k dispozici a samozřejmě si z dnešního výkladu vyberte to, co s vámi ladí. Zbytek přinechte zase ostatní. Jdeme na to. Mírnost jsem pro dnešní výklad rady a doporučení od vašeho spirituálního týmu vybrala záměrně. Jedná se o to, že pro nás představuje jakousi alchymii, balanc a harmonii, stejně tak jako vnější božský zásah nebo spojení právě s našimi duchovními průvodci. A kdo ten spirituální tým, duchovní průvodci mohou být, je to kdokoliv, kdo nás podporuje v té pozitivně jemné a hmotné rovině. Mohou to být andělci, víly,
Přeci kdokoliv, s kým tušíte, že komunikuje, ten z té pozitivní samozřejmě, z té pozitivní sféry. Takže my se jdeme na to rovnou podívat, stejně jako všechny ostatní výklady. I tento je strukturovaný a nás v první řadě bude zajímat, v jaké oblasti teď potřebujete nejvíce podpory. Máme tady naděje, víra, obnova a spiritualita, hvězda. Období klidu, věnujte se sobě a svému rozvoji, věřte si. Takže jedná se o dobu, doufám, že slyšíte, že mi tady píská pračka, je to taky znamení toho, že říkám něco důležitého, vždycky, když se nějaký externí zvuk vloudí do našeho tady nahrávání. Jedná se o to, že momentálně cítíte, že potřebujete pozvednout své vědomí trošičku výš a vidět tu pravdu jiným brýlem, než to bylo doposud. Jo, zabředáváte do studií. A proč? Ale proč se toto děje? Kde získáváte naději? Proč je to pro vás důležité momentálně se uchýlit takto do těchto energií a vše navnímat? Proč je to období klidu a proč se máte věnovat sami sobě? Je to z těchto karet mi to přijde velmi jednoznačné. Jedná se o to, že tady došlo k nějakému nedorozumění v komunikační sféře s někým blízkým, konkrétně s nějakou ženou, může to být kamarádka, sestra, máma, kdokoliv z této oblasti. Může to být, pokud jste muž, tak samozřejmě i nějaká přítelkyně nebo někdo, kdo je vám vašemu srdci velmi blízký. Jde vidět, že tady bohužel došlo k nějaké roztržce, nebo ten dotyčný, respektive ta dotyčná, tady je možno několik scénářů, je dost možné, že tady mohlo dojít k nějaké nevěře, mohlo tady dojít i k nějakým pomluvám, k nějakému vražení dýky do zad, k nějakému náhlému odjezdu, zkrátka něčemu, co s vaším světem jistot velmi a nepříjemně otřáslo, což mě velmi mrzí, skupinko číslo 2, protože toto je velmi nepříjemné. Chtěla jsem říct alchymie, ale ta mírnost nás vlastně nabádá k tomu přetransformovat skrze alchymii, tedy přetransformovat naše takovéhle nepříjemné zkušenosti ve zlato. A říká nám, že je možné to všechno otočit. Záleží ne na té dané okolnosti, ale záleží na tom, jak my si s tím poradíme, jak to přechroustáme. Vy jste nyní opravdu skupinko číslo 2, vyzývání k tomu, abyste z této lekce vytřískali to zlato v podobě období klidu a věření sami sobě. Cítím tady z toho, že tady byly nějaké externí signály, které jste vnímala svojí přijímací anténou ve smyslu, bylo vám jasné, že něco neladí, něco nesedí, někdo třeba neříká pravdu nebo něco v tomto stylu a říkali jste si, ne, to tak třeba určitě není, to já tady jenom plaším. Ve výsledku ten váš instinkt byl samozřejmě správný. A cítíte, že teďka jsem se potřebovala odkašlat, takže tady to bylo skrze nějakou komunikaci. Já se napiju a jdu hnedka k vám. Pokud bychom se tedy podívali, co vám ten spirituální tým vzkazuje. Máte tady transformace, krásná, motýl. Jde vidět, a možná teďka se mnou hned nebudete souhlasit, ale vývojově do budoucna, ještě s číslem 33, takže jde vidět, že vám tato situace dá křídla. V tom slova smyslu té transformace, kdy přesně jak jsem naznačila předtím, přetočíte tu situaci, ne, že to budete překrucovat, ale vyzobete si z toho pro sebe nějakou velice důležitou cenou životní zkušenost, kterou byste jinak nebyli schopni zvládnout nebo přijmout. A ještě bych chtěla říct, že vám dá křídla v tom, že vás osvobodí. Buď od nějakého okruhu lidí, nebo od nějakých stejně naladěných lidí, kteří vám tady tu bolest způsobovali. Může se jednat o rodinu, může se jednat o přátele, kteří se drželi v úzkém kruhu z různých důvodů a tak dále. A s vámi to prostě neladilo a neladí a nechtěli jste trhat partu, ale už není zkrátka zbytí. A ten váš tým vám vzkazuje, máte tady vůz, máme tady rytíře poháru a máme tady páže poháru. Spirituální tým vám vzkazuje, neboj dušinko, ano se to všechno
ukáže. Každý se ukáže v tom pravém světle takový, jaký má být. Na tobě je teďka nejdůležitější odjet od té situace, soustředit se na sebe, podívat, jak ona, tato bytost, kouká jenom na ten pohár. Jí nezajímá nic okolo. Má takové, jak až klapky na očích, aby jí nebyla distrahována s tím okolním světem, který na ní momentálně nebyla distrahována nejenom okolním světem, ale i akcemi nebo věcmi, které pro ní nejsou tolik důležité jako ten pohár. A hlavně v tom poháru se ukrývá nějaká rybička, čili nějaká alegorie, voda jako láska, voda jako něco, co vás naplňuje, naplnění vlastního poháru, naplnění ho láskou a naplnění ho tím, co vám dodává právě ty křídla. Takže nebojte se. Je důležité nyní udělat ten krok a odejít do té situace, zachovat si vlastní tvář a zachovat si ale hlavní vlastní spokojenost, vaši celistvost, takhle bych to řekla. Soustřeďte se na to, co je pro vás nyní podstatné. Jo? K té záležitosti se můžete nějakým způsobem vrátit, možná to bude dokonce žádoucí, ale vy už budete v jiné fázi. Pokud se vidíte dobře, tak tady ten motýl, a to říkám hlavně pro posluchače, má korunku. Takže vy v této situaci jste tím člověkem, který je trošičku výš v tom slova smyslu, že nepotřebuje zabředávat do dramat. Jasně řekne své stanovisko, jasně se tomu postaví čelem, ale nebude přilívat olej do ohně, když to není. Respektive nebude ho, i když to není nutné, nebude ho tam přilívat. Spíše ten požár hasil celou dobu a bude hasit. Takže ten spirituální tým říká, držte se toho svého, držte se svých pocitů a soustřeďte se teďka na vaši radost a na vaši pravdu. Vyživte ji, protože to je pro vás důležité a to od toho se odpíchne spousta dalších věcí. Tipy, jak v té dané situaci postupovat. Máte tady napsané take time to breathe out. To znamená, že se máte soustředit na to, abyste si dopřáli pauzu. Je to pro vás nyní velmi důležité, skupinko číslo 2. Máte tady dráčka a já jsem úplně cítila, že někde v nějakých kartách bude drak. A cítila jsem obrovskou i ve skupince číslo 1, možná toto je právě znamení, něco tam může pro vás být. Víte, že 1 a 2 bývají provázané, ale cítím draka mám spojeného s naší vnitřní silou. A ještě karta 11, která je velmi, respektive to číslo, konkrétně pro mě je velmi silové, tak cítím, že to je pro vás nyní důležité soustředit se na tu, prostě dát si pauzu z té situace, z těch daných okolností, sebrat svoji vlastní sílu, uvědomit si, kde leží ta vaše vnitřní síla, uvědomit si, že ji máte, že ji nebudete nikdy dávat nikomu. Máte se povolat svoji duši, nemusíte na to být sama. Tady máme kamarádku nebo klidně, pokud bude potřeba, i nějaká odborné posouzení záležitosti. Pardon. Tady bude jasná komunikace. Bude potřeba možná trošičku odejít někam dál, načerpat tu energii, získat nadhled a s někým to probrat, s někým nezaujatým, jenom se vypovídat. Protože i tím, že si odrezonujete ty věci, tak nějakým způsobem můžete už najít to řešení. A dalším typem tady máme přesně tak, zalevej svou zahradu, výživa, péče o tělo, něha, odpočinek. Máte dvakrát odpočinek. Soustředit se na to, co v té předchozí vrstvě nebylo možné vyživit. A to jste byla primárně vy. Takže nyní využijte ten čas pro to, aby opravdu ta vaše zahrada vzkvétala. Zahrada duše, mysli, těla. Nebojte se toho. Neznamená to, že neděláte nic, tak jak to máme toxicky naučené. Ale je to velice, velice důležité pro nás, pro všechny. A protože jsme propojení. A jakmile jednomu se daří, tak se daří všem, že jo. To je úplně jasný. Takže máte nádherné, i tady máme vřes naznačený, máme tady les, tady máme taky les, je potřeba nyní hodně čerpat z té přírody. A pokud jste nastavením jako já, tak vám vůbec nevadí, že momentálně venku sníží a padají pomale trakaře. Naopak, vám to dodává tu sílu napojení na ty živly a uvědomujete si, že všechno je jenom o té změně, že to konstantní v našich životech je právě a pouze jenom změna. Nějaká rada na závěr od vašich duchovních průvodců a spirituální týmu je, dejte reveal what needs to be seen. To znamená, že máte ukázat a odkryt to, co je třeba, aby bylo viděno.
Konkrétně tady opět tady máme škorpiona neboli štíra. Pokud se koukáte v době, kdy tento výklad je nahráván na YouTube, tak moc dobře víte, že nás čeká úplně k ve štíru, který právě s těmi našimi strachy bude pracovat. Doporučuji v tomto ohledu odebírat můj měsíčník, kde najdete výklad, ale teďka úplně nově i jedno velký překvapení právě, kdy budeme pracovat tady s těmito okolnostmi. A určitě by bylo vhodné nezapomenout na to, že pokud cítíte nějaký, já tomu říkám urge, tak jak se to říká v té, že se mi líbí zvuk toho slova, ale nějaký opravdu, jako cítíte nějaký zápal pro něco, nějakým směrem využijte toho, je to velmi důležité. Takže právě i ten štír pracuje s těmi strachy, s tím mystičným, s tím skrytým. A my ho to potřebujeme dostat na světlo, iluminovat to tak, aby prostě to zmizelo, protože kde je světlo, není prostor pro tmu. A takovou krásnou kartou ještě radou je tear. Je to slza. A tato karta, já mám pocit, že mi snad ještě nikdy nevypadla, jo? Když to míchám. Já s těmi kartami, těmi to konkrétně pracuji velmi ráda, protože jsou velmi přesahové. A dokáže nám ukázat něco. Znám tato už samozřejmě atribut slzy, nejenom, že je slaná slza, takže se něčím vyniká, výjímá, ale zároveň představuje i nějaký smutek. Představuje déšť, tedy živly, ale představuje i to, že něco vypouštíte, něco ze svého života. Odstraníte to ze svého života. Může se jednat i o nějakou melancholii. Ale ne, jenom vám chci říct, že je v pořádku to, co jste vy jste prožili předtím, tak je v pořádku truchlit za to. Protože byl to třeba kus vašeho života, byl to někdo, s kým jste se opravdu rozuměli. Je to v pořádku truchlit a nebojte se a nestyďte se za to. Krásně to souvisí s tím štírem, který je právě vodní znamení. Skupinko číslo 3. Já vám přeji jen to nejlepší, co může být. Jde vidět, že máte tady nějaké velké léčení v sobě. Berte to jako proces léčení, uzdravování a právě proces zalévání zahrady, pokud můžete. A já vám moc krát děkuji, že jste tady dnes se mnou byli, že jsem pro vás výklad mohla zprostředkovat. A dejte mi vědět, jak se vám dnešní výklad ladil. Podpořme se navzájem v komentářích, dejte mi vědět například, odkud jste. A případně neváhejte jít hlouběji prostřednictvím už zmiňovaného měsíčníku s mini výkladem. A nebo prostřednictvím 7 kouzelných výkladů na každý den mám i meditace, nově vizualizaci na svůj střed, která nám právě pomáhá překonat tyto náročné okamžiky, které jsme tady popsali. A samozřejmě mám i knihu o životní pohodě 15 minutách, takže se určitě podívejte, pokud je to něco, co s vámi ladí. Bylo mi velkým potěšením tady s vámi být. Mějte se krásně, laskavě a láskyplně a hlavně kotvičkově. Tak se vidíme u dalšího výkladu. Ahoj! Skupinko číslo 3. Vítejte, vy jste se vybrali. Yoga, mírnost. Moc se těším, co nám dnešní kartičky předají. Ještě než úplně začnu, tak bych vám ráda řekla, že na blogu najdete už druhý díl tajemných příběhů, takže se určitě podívejte, odkaz najdete níže. A samozřejmě, pokud vy máte nějakou zkušenost s tajemným, neváhejte se podělit, ať už do komentářů nebo ke mně na e-mail. Taky mám pro vás novou vizualizaci, je zdarma. Je to takový můj dáreček ke 4 narozeninám, k 4. narozeninám kotviček, najdete ji zde na YouTube, takže poslechněte si, je zaměřená na náš vnitřní střed, na naše kořeny, tak a na naše upevnění, uzemnění, tak abychom překonávali nějaké strasti v našich životech snáze. A samozřejmě mám už otevřené osobní výklady, respektive jejich rezervace na květen. Takže pokud byste chtěli jít hlouběji, prosím, neváhejte. Z dnešního výkladu si prosím vyberte to, co s vámi ladí a ten zbytek přenechte zase ostatním. Jdeme na to. Stejně jako všechny ostatní výklady, i tento je strukturovaný a dnes jsem se vybrala právě mírnost odpovídající jako výběrovou kartu na otázku rady a doporučení vašeho spirituálního týmu. A to z toho důvodu, že právě mírnost pro nás reprezentuje alchymii, balanc, harmonii, nějaký božský zásah, ale právě spojení i s těmi našimi průvodci. Spirituálním týmem já zde myslím takovou tu podporu v té pozitivní jemně hmotné sféře, ať už se jedná o andílky, víly, o předky, kohokoliv, kdo nás chce na té cestě pozitivním způsobem podpořit. Tak
právě zde tento výklad je zpracován. Takže se podíváme, v jaké oblasti nyní teď potřebujete nejvíce podpory. Máme tady sílu, otevřenost cíle a harmonie. Otevřete srdce pro harmonii a rovnováhu v určitých směrech života. Nás bude teďka zajímat nějaké konkrétní záležitosti. Máme zde královnu holí, máme zde rytíře, pentaklů a trojku mečů. Trošku mi tady jdou podobné energie jako ve skupince číslo 1, možná tam něco pro vás bude ladit, takže doporučuji se podívat. A zároveň bych tady chtěla říct, že se může jednat právě o nějaké záležitosti srdce, které jsou pozvolnější možná, než by člověk chtěl, protože jde vidět, že pokud vás reprezentuje právě královna holí, tak jste velmi vášnivá, rozhodná, můžete být i muž a můžete mít tyto charakteristiky, kdežto ten váš protějšek může být právě takový pomalejší, rozhoupavější, věci mu déle trvají, solidní, avšak možná někdy nudný, abyste takový, že hledáte právě tady ty věci trošičku jiné, z jiného soudku. A může to ve vás vyvolávat nějakou nespokojenost, nějakou... Cítím tady, že možná jste řekli nějaké velké slova typu miluji tě a možná se vám úplně nedostalo a toho ne nadšení, ale té zpětné vazby, kterou jste možná čekali, takže tady můžete cítit nějakou smutenku na srdci a můžete se cítit, jako že vás někdo trošičku jako to srdíčko možná i probodl. Já vám jenom chci říct, vybrali jste si toto vyobrazení mírnosti. Když se podíváte, tak na jedné straně ona tady žije zdravě, čte knihy, není na mobilu, má tady prostě zelený věci, mrkve a pije jenom vodu. Na straně druhé si však dodává, prostě má tady počítač, má tady cupcakey, má tam martíny a má tady prostě kočičku, se kterou to vyvažuje. Má jedno oko zavřené, druhé otevřené. Vy jste právě tady s tímto člověkem, kterého jsem charakterizovala velmi jednoduše, samozřejmě je to složitější, tak jde vidět, že vy se tak jako do určité míry doplňujete. Mě vždycky fascinovalo nad tím, že se říká, že protiklady se přitahují, ale potom, když trošku člověk zabrousí do nějakého toho metafyzična, tak vlastně zjistí, že stejné se přitahuje. Takže co je na tom, že se protiklady přitahují? V té normální sféře, v té stahové, to vždy interpretují tak, že to je právě proto, abyste vytvořili ten jeden celek, ať už prostřednictvím potomků, nebo tím vaším nějakým produktivním věkem toho, že vytváříte třeba harmonické prostředí pro širší rodinu, nebo jenom sami pro sebe předáváte tuto energii dál. Proto i zde vidím, že to neznamená, že ten člověk vás nemá rád, on jenom zkrátka má jinou náturu a do určité míry vám to vyhovuje, i když někdy vám to pěkně cupuje nervy. Tady bude důležité opravdu vědět, že přesně jak nás nabádá tento lev, bude třeba otevřít své srdce pro tu harmonii a pro možnost, že ty věci mohou být jinak, nebo že mohou plynout trošičku jinak, než si ta dotazovaná osoba přece vzala. Nebojte se toho, buďte otevření a jasně tyto věci komunikujte. I ta síla, i ten lev ne vždycky útočí. Ten lev musí být v klidu tehdy, aby mohl mít tu sílu na to, aby mohl zaútočit. Takže momentálně vy se i v tomto dorovnáváte. Vy ukazujete tomu a vašemu protějšku, že dokážete být společně aktivní, něco zažít, mít nějaké zážitky a on vás učí odpočívat. Jo, to je velmi důležité. Tady tuto kartu bych rozhodně doporučila, tu trojku mečů, právě vykomunikovat. Otevřít se právě proto, že ty věci mohou plynout jinak, nebo že on projevuje tu lásku jiným způsobem, než vy jste byla zvyklá, nebo než jste čekala. To neznamená ale, že to je špatně. Takže tady jenom takové doporučení zkusit to jinak z druhého konce, podívat se na to jinak a brát jako možnost pro vlastní růst a obohacení. Tak, když pokud se podíváme na to, co vám váš spirituální tým vzkazuje, tak tady máme čas ponořit se do hloubky, labuť, přesně tak. Protože tady, jestli vidíte na kartě, pro posluchače na podcastech, tak trojka mečů je zde vyobrazená se záclonami, závoj. Takovými těmi těžkými až ve stylu opony. A přijde mi, že je třeba je rozhrnout, ponořit se právě do té hloubky, vidět tam ty
vazby, tak aby to bylo jednodušší postupovat. Máme tady přesně krále mečů, který může být tak, že se ten člověk jeví velmi logicky. Je to krásné, jak nám ty karty ladí, to je krásný. Je to krásné, jak nám ty karty ladí a jak se doplňují ty protěžky, jak jsem zmiňovala, je třeba vytvořit harmonický celek. Takže pod královnou holí máme přesně krále mečů. A ten nám říká, ten přesně ten logický, prostě komunikativní, takový možná až jako emočně plochý, až detašovaný, ale to neznamená, že on vás učí, jak komunikovat, jak přesně to, co pociťujete, říct. Vy ho naopak učíte být spokojená v tom životě, být na tom trůně, užívat si tu sladkost toho života, tu dolce vitu a umět žít, prostě mít to savoir a vivre. Což je velmi těžké. Prostě v našich podmínkách je znám velmi málo lidí, kteří to umí. Naopak jsem se to hodně učívala, když jsem žila ještě ve Francii. Takže to jsou věci, které vy nádherně umíte konstruovat společně. Tady máte právě takovéto upozornění. Nekoukat na tu sousedovi trávu, která může být zelenější. Asi tak bych to řekla. To znamená, vy jste oba dva, respektive spíše vy, jako dotazatel, tazatel, jste spíše takový náchylnější na tu disbalans v tom vztahu. A tady máte takovou informaci, nehledat vždycky zatím někoho dalšího, nějaké svody, nehledat prostě tam něco externího, nehledat něco, že vás ten člověk jako má něco s někým jiným. Naopak, hledat tam spíše odpovědi ve stylu, aha, a jak já tomu můžu jít naproti, jak si společně o tom můžeme popovídat, co můžu udělat já a navrhnout, jaké kroky jít dál. Spíše než jít tady zapředávat do těch chmur, tak pracovat na té dynamice, kterou máme vyjevenou tady a ono už se vám to potom všechno krásně začne nastavovat tak, aby to dávalo smysl. Právě to, tady máme čas ponořit se do hloubky, znamená i to jakoby rekonstrukci těch vzorů, které vlastně vy vnitřně máte a můžete je tak vnímat. Přepsání těch vzorců, které tam mohou být, na úrovni toho, aby už tam vlastně nebyly a navázání jiných spojů tak, aby vám to dávalo smysl v tom konkrétním spojení, ve kterém se nyní nacházíte. Protože třeba předchozí spojení nebo rodinné spojení fungovalo na jiné bázi, na jiné dynamice, na jiném typu vztahu, třeba to byl transakční vztah spíše než milostný, tak přesně to je třeba zhodnotit i nyní. Podíváme-li se na typy, jak vám duchovní průvodci chtějí v této záležitosti pomoci, tak tady máte, že nějaké výsledky nebo závěry vlastně jsou už na dosah, takže se nemusíte bát, protože jdete vlastně, tato dynamika, úprava té dynamiky bude zajišťovat, že to rozhřešení se dostaví. Ta protistrana nabídne nějaké řešení, ten protějšek řekne, ano, zkusíme to, já se zkusím v tomhle tom zamyslet, jak to mám udělat, buď se mnou trpělivá. Ta trpělivost tady rozhodně je vyžadována, i když tyto karty nám říkají, že někdo tady v tom vztahu spěchá, aby to bylo jinak. Nespěchejte, není to potřeba. Každému se to měří trošičku jinak a neexistuje univerzální čas konkrétně v tom vztahu. To máme jenom my, aby jsme věděli, kdy se sejdeme, ale jinak ne. Máte tady i obnovu, to je přesně ono. A máte tady, na to ses připravovala po mnoho životů. A vy a skupinko číslo 3 jste tady od toho, že v hodně věcích můžete vést lidi. A můžete mít ochranný charakter, můžete vytvářet velmi doma takové duchovní podporující prostředí, ukazujete nové, vy jste vlastně jdete tím příkladem. A někdy to trvá, než ten dotyčný se na ten příklad může naladit, protože tam má spoustu balastu z předchozích vztahů, záležitostí. A je to normální. Tady se po vás opravdu chce jenom trošičku čekat a vědět, že ten váš spirituální tým pracuje pro vás. A možná by stálo za toho poprosit o nějakou pomoc nebo radu a zároveň vidíte, že tohle je jedna z těch věcí, která vám pomáhá růst i osobně vnitřní na té duchovní úrovni, pokud bychom to takhle chtěli říct, pomáhá vám zacelit určité rány. Vnímám tady, že dokáže přepsat nějakou historii, která nebyla úplně valná a dokáže vás tak posunout trošičku dál k porozumění určité části vaší dušičky. Pokud ještě tady mám jednu kartu, máte tady čekej, vidíte, ještě nepřišel čas, věci se právě stále vyvíjejí, to je přesně ono, taková až vidíte, jak i tady máme hvězdy, i zde máme hvězdy, jste vyzývána právě k té trpělivosti. A pokud si říkáte, ale člověk unese jenom takhle
určitou část nedokáže toho unést, už toho nedokáže unést více, tak opět tu máte doporučení nedělat jenom unáhlené závěry. Protože ty věci se začnou opravdu zacelovat a ty závěry vám budou velmi blízké. Navíc tady máme zatmění v úplňku, úplňkové zatmění, které jsme měli, jo, které jsme tady zažívali. Zažívali jsme i zatmění vlastně slunce, takže ty věci se mohly tímto odstartovat. Momentálně jsme i v takové náročnější době, právě až do období úplňku ve štíru, pokud se koukáte v době, kdy tento výklad nahrávám. Ale ono to období toho stínu, to stínové období pokračuje i trošičku dál. Takže ty věci teďka opravdu mohou být, že tomu nerozumíte, ale tady bude třeba, tady cítím tak ten květen, kdy ty věci mohou začít jakoby trošičku půlku května, druhou půlku května, kdy ty věci mohou začít rašit, stejně jako máme naznačené tady. A nějaká rada na závěr. A vám vypadly dvě karty. Otevřete se změně, nádherně rozkvetlé magnolie. Máte tady vypuste kontrolu. Prostě nepotřebujete kontrolovat, jak to všechno dopadne. To je pro vás důležité. A máte tady vizi, taky nádherná karta. Taky mám pocit, že mi ještě snad nevypadla. Stejně jako ve skupince číslo 2. A vy udržujete tu vizi. Vy udržujete, jak to má být. A nyní je ale velmi potřeba, abyste odevzdali tu kontrolu právě těm duchovním průvodcům, protože cítím, že jsou tady právě vyšší vazby s těmito dvěma kartami, které my teďka nejsme schopni na této úrovni vědomí pobrat. Tam se děje něco na vyšších úrovních a je třeba s tím pracovat trošičku jinak. A udržujte neustále tu vizi, udržujte to, jak přijmejte si synchronicit, věnujte se tomu procesu ve stylu, věřte tomu procesu, věřte tomu flow toho života, věřte tomu, že vás to vede tím správným směrem a tam, kde máte být a že všechno se bude vyvíjet pro vás. Všechno, co se děje, je pro vás, ne proti vám, ne kvůli vám. Takže to je velmi důležité, skupinko číslo 3. Já vám moc krát děkuji za dnešní výklad, že jsem jej mohla takto zprostředkovat, že jste tady byli, že jsme tady spolu byli. Dejte mi vědět, jak s vámi ladí, případně odkud se koukáte, podpořme se navzájem. Dejte mi vědět, co třeba řešíte na toto téma. Silou komunity se zkusíme právě takto v komentářích podpořit. A pokud potřebujete jít hlouběji, tak neváhejte. Třeba prostřednictvím mého měsíčníku, kde budeme rozebírat právě úplně k veštíru. A dále třeba prostřednictvím 7 kouzelních výkladů, meditací, nové meditace, vizualizace darma nebo e-knize o životní pohodě a 15 minutách. Koukněte do popisku, to najdete, je důležité. A já vám přeju laskavý a láskyplný den, plný kouzel a mějte se hlavně kotvičkově. Tak ahoj u dalšího výkladu! Thank you.